Takže, máme tu první trailer k jedné z těch nových postav, z toho novýho DLC packu, Fighter packu, ke hře Injustice 2. Už jenom ten název to naznačuje, že? Čili, tato trailer se bude týkat Black Manty. Jsem zvědav, jaké bude mít kombíčka, hlavně jaké bude mít finisher. Takže doufám, že to bude stát za to, ale ještě než si to pustím, tak si to nastavím ve full HDčku, ať taky z toho něco mám, ne? Zvuk dobrý, jo, přes celou obrazovku. Tak schválně, jestli se tvůrci vyřádili. Team 13. DC Comics. Games. Yes. Proti Aquamanovi? Jo, proti Aquamanovi. So was my father. Allow me to welcome you properly. Bring it on. Dobrý, dobrý. Jay Garrick. Woo! Nice. Yield. Green Lantern? Stuart! Ah! Ale jako dobrý song? Je to dobré. Zase jde. Something? Zatím se mi to líbí, zatím je to dobrý. Tak to bylo dobré zakončení, jako to musím uznat. Black Manta available až v září, aha. Takže tím pádem v září Black Manta, septembra. Potom bych typoval v říjnu, oktobra Raidena, nebo Hellboye a v listopadu poslední postavu v tohle packu. Jinak co se týče Let's Play na Injustice, tak by měl být buď teď ve středu, anebo ve čtvrtek. Teď se právě že pokusím ten týden dohrát ten story mod, abychom mohli konečně jít do toho modu, kde budeme hrát 10 zápasů a na samotném závěru uvidíme, jak by ten příběh skončil, kdyby ta určitá postava porazila Brainiaca. Takže to bude zajímavé. Je tam zhruba přes 20 postav plus DLCčka, tam máme Starfire, Red Hooda, Sub-Zero a teď nově i Black Manta. Takže bude co dělat. No, bude to hodně, ale myslím si, že to bude stát za to. Čili tohle bude z mý reakce všechno. Pište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Jestli máte taky Ultimate edici a jestli vás ale ta hra baví, no. A pokud se vám moje reakce líbila, dejte like, odběr a sdílení a pokud ne, taky přesto dejte like, odběr a sdílení. To bude pro zatím z mojí strany úplně všechno a uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.